nemocnice v Řesině. Příští zastávka k rybníku. Upozornění pro cestující. V této zastávce je přestup na prodloužené pravidelné autobusové linky. Příští zastávka, sídliště v Řesině. Sídliště v Řesině. Příští zastávka Vodárenská. Upozornění pro cestující. V této zastávce je přestup na prodloužené pravidelné autobusové linky. Vodárenská. Příští zastávka Mladějovská. Upozornění pro cestující. V této zastávce je přestup na prodloužené pravidelné autobusové linky. Příští zastávka Spory, Staré nádraží. Upozornění pro cestující. V této zastávce je přestup na prodloužené pravidelné autobusové linky. Staré nádraží. Příští zastávka Zborov. Konečná zastávka. Zborov, konečná zastávka, prosíme, vystupte.